Strana 22, cvičení 7, přečteme si zadání, doplňte správné jednotky. A já už jsem si zvykl používat tady tu tabulku. Tak jdeme na to. 730 centilitrů, takže já jsem tady. A 73. Co se stalo? Jsou to větší jednotky, protože jich je méně a je to jenom 10x. Takže. Jenom desetkrát větší, to jsou decilitry. Tak, 300 decilitrů jsem tady a má být 30. Čili zase ubyla nula, dělili jsme deseti, menší nebo větší jednotka je jich méně a dostali jsme se na základní jednotku na litry. No a postupujeme dál, tak já už to mazat nebudu. 200 litrů a 2. Čili větší jednotka je toho méně 10 krát 100 x, protože tady ubyly dvě nuly, hektolitry. 2 hektolitry. Vyzkoušejte si B sami. Přerušte si video. Tak máte, tak jak jste byli úspěšní. 300 ml jsme tady. 3. Takže větší jednotka, jdeme doprava, bude toho méně, dělíme dvě nuly pryč s tém. Raz, 2 decilitry. 3 decilitry. 42 centilitrů jsme tady. Ale pozor, 420, 10 krát Víc, čili menších jednotek, jdeme sem, mililitry. 5200 litrů a 52. Takže 100x větší jednotka, 10x 100x zase ty hektolitry. Tak, tabulku dáme pryč. Řešení, podíváme se. Máme správně. Tak. Jak jdou ty převody krásně, když umíme používat tu převodní tabulku?